Vánočním koncertem uzavíral minulou sobotu Dechový orchestr mladých svou 40. sezonu. Znamená to, že nastal čas bilancování? Když se řekne 40. výročí, jsem rád, že jsme dovršili 40. výročí a přál bych si, aby ještě nějaká desítka pokračovala. A bilancování roku k tomu patří vánoční koncerty. Co všechno orchestr v letošním roce zvládl, o tom jsme vás i my v našich týdenních relacích několikrát informovali. Já si myslím, že letošní sezona nebyla špatná, že jsme navštívili zase nová zajímavá místa, ať to byla Dobrovice, nebo jsme se vrátili po x letech do Španělska. Nic ale není podle kapelníka zadarmo. Za vším je třeba hledat poctivou přípravu a spoustu hodin věnovaných zkouškám, občas dlouhému cestování i samotným koncertním vystoupením. Jsme tady o to, abychom si udržovali kondici, abychom rozdávali radost, abychom motivovali nové, ještě ne začínající hráče, protože na koncert dneska, co vím, už se chystají, to je taková skrytá záloha, no a prostě show must go on, musíme jít dál. Pro vyprodaný sál měl orchestr i letos připraveno několik novinek, především premiéry. Máme 4 premiéry. A myslím si, že určitě některé z nich se hodí výhradně pro vánoční koncert, ale já mám z jedné obzvlášť radost, že jsme před 24 lety jednu skladbu slyšeli v Holandsku, 24 let jsem po ní prahnul a dneska ji předvedeme jako premiéru. Další letošní novinkou byli mladí tanečníci Mark Šatra a Zuzka Knopfová. A to je taneční pár, který obohatí Šostakovičův vals číslo 2, známý. Co ještě čeká muzikanty do konce letošního roku? Mám radost z toho, že v podstatě ta tradice vytrubování vánoční po městě Tachově, které začalo v roce 82, že pokračuje, dneska díky kolegovi Mírovi Durkáčovi, takže zveme tachovskou veřejnost zase na Tachovské náměstí 24. od 15. hodin. A jaké je novoroční přání kapelníka? Samozřejmě chtěl, aby všichni byli zdraví, aby jsme měli hodně posluchačů, aby byla zdravá kapela a hrozně bych si přál, aby nám vydržela taková ta starší základna, protože ti starší muzikanti, to je strašně dobrá věc pro ty mladí začínající. Takže vy starší z mladého orchestru, vydržte ještě.